Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa. Ani nevíte, jak jsem neskutečně ráda, že tohle video natáčím, mám z toho úlevu strašnou, strašnou radost a všechno. Chtěla bych vám totiž říct celou moji story ohledně toho, jak já jsem udělala autoškolu. Dneska už jsem ji fakt udělala a mám z toho hroznou radost, ale věděla jsem, že vám musím říct celý příběh, protože ten už se nese skoro rok, protože já jsem ještě v 17, když mi bylo 17, tak jsem si řekla, že si začnu dělat autoškolu. Začala jsem v půlce září. Dneska máme konec května a já mám hotovou autoškolu. Není to úplně standardní, že to někdo dělá skoro nějak 3/4 roku. Je to úplně šílený a chtěla bych vám říct, jak to celý probíhalo. Já jsem si řekla, že samozřejmě musím dělat autoškolu tady v Praze. No a každý říkal jako nějakou jinou autoškolu, že tu by doporučil a tu. A já jsem si říkala, ty brďo, tak já fakt nevím, vyberu si prostě podle toho, kolik to kde stojí a abych to měla trošku nějak jako blízko. Takže jsem si vybrala autoškolu ABM a tam měli za dobrou cenu, tam měli nějak za 7 000, což je fakt levný oproti ostatním autoškolám. Tak jsem si říkala, no tak to je jasný, tak půjdu tady k tý. Nedoporučuji. Tak strašně moc nedoporučuji, že prostě musím udělat tady to video, aby kdokoliv, kdo to viděl, viděl, jaký to tam je a jak to tam všechno funguje. Já jsem začala chodit nejdřív na ty teorie. Já jsem naštěstí měla těch teoretických hodin 1 nebo 2 možná, teď nevím, měla jsem hrozně málo jich, což bylo pro mě jako super. No a pak už jsem se teda vrhla na to samotné řízení. První jízdy, to je úplná klasika, nebojte se, protože nikomu to ze začátku většinou nejde, ani mně to nešlo. Můj učitel byl Vokoun, jmenoval se Vokoun. Kdyby už jste se opravdu rozhodli do tady té autoškoly jít, tak bych úplně nešla k tady tomu panu učitelovi. Je mi to líto, že musím říkat jeho jméno, ale takhle se profesionální učitel nebo jakýkoliv učitel autoškoly zásadně nesmí chovat a nechápu, že se takhle někdo chová nebo že tohle to někdo dělá. Mně se třeba stávalo, že běžně přišel o 5 minut díl, běžně jsme končili o 5 minut dřív, takže z hodiny, která má 45 minut, najednou máte 35 minut, což je docela málo a ne vždycky to bylo jenom 5 minut, někdy to bylo klidně po 10 minut dřív, že jsme skončili a tak dále, což jako není to OK, když si zaplatíte za 45 minut, měli byste dostat 45 minut a i těch blbých 5 minut, mě to vždycky jako hrozně vadilo. Běžně jsem mu někde zastavovala, aby si šel jako třeba koupit pivo ve slevě, nebo aby on si zařídil nějaký opravy na autě, nebo abych ho zavezla do pekařství, potom si koupil nějaký jídlo a jedl ho tam normálně v autě a vůbec jako neřešil, jak vlastně jedu. Mě by asi ani tolik nevadilo, že jsem mu furt musela někam vozit, ale mě vadilo to, že on vůbec neřešil, jak já vlastně řídím to auto. Mě totiž vůbec neřekl, jak se co má dělat. Takže my jsme jeli třeba těch 45 minut a bavili jsme se, co život, co dělá, jak se má, jo, o nějakých věcech, co se prostě dějou, ale vůbec jako fakt strašně málo mi říkal, jako vlastně jak se řídí, jako co mám vlastně dělat. A úplně co mě nejvíc štvalo, že mě neříkal moc moje chyby. Ne vždycky mi řekl, co jsem udělala špatně a to je strašně blbý. Já jsem třeba jela a on mi po 5 minutách řekne, no tam byla přednost zprava už třeba 3x a furt jste ji nedala. No ale tak proč mi to neřekne hned, že někde dělám chybu? Proč mi to řekne až potom? Nebo proč vůbec nekomentuje vlastně to, jak řídím? No, takže fakt najděte si autoškoláka, který bude fakt profesionální a nebojte se kdykoliv vyměnit toho autoškoláka, protože ve větších městech, třeba tady v Praze, jsme měli tam těch učitelů třeba 5. A vím, že od něj lidi docela i odcházeli, protože nebyli až tak spokojení, co mi on normálně řekl, jakože od něj občas někdo odejde.
ale mně to přišlo takový blbý a já nevím ani, proč jsem to neudělala, asi jsem měla. Dobrý, takže se dostáváme to, že fakt ten můj učitel nebyl ideální. Samozřejmě nechci jako veškerou vinu dávat na toho učitele, já neříkám, že jsem neomylná a že za všechno může on, to určitě ne, ale měl by svoji práci brát víc profesionálně a ne, že si ze svého auta udělá bufet a ze mě udělá taxikáře. To jako není úplně tak hezký. A to jsem jako slychala od hodně lidí, že furt si ty učitele jezdí pro něco, pro nějaký jídlo a že vy jste jeho taxikář. Ale to vůbec tak jako nemá být, ať si tady ty věci zařídí po práci. Vy jste viděli, že prodavačka si v půlce směny jde, já nevím, zařídit jako něco do banky jen tak, ale vlastně je v práci a není v práci. Chápete, jak to myslím? Tohle by se jako nemělo dít, takže to určitě není dobrý chování. Když už jsem se tak nějak chýlila ke konci toho výcviku, že už třeba mi zbývalo 5-10 hodin, dohromady jich máte 28, tak, nebo 24, já už se teď upřímně úplně nepamatuju, tak byly Vánoce a já jsem nebyla v Praze a byl Silvestr a já jsem furt nebyla nějak v Praze a byly svátky, takže jsem neřídila vůbec, neměla jsem žádný hodiny nic. A teď jsem měsíc neřídila a zjistila jsem, že za 14 dní letím na dovolenou na Kubu. Takže já jsem říkala, no dobrý, jenže já neumím testy, moc jsem se ještě neučila a vlastně ani jako teď nemůžu dělat závěrečky, protože budu pryč, takže co budu dělat? Dopadlo to tak, že jsem přes 2 měsíce neřídila auto, přes 2 měsíce jsem nebyla v autoškole a to celé to neskutečně protáhlo. Já jsem si řekla, dobrý, na dovolený se budu strašně moc učit a všude budu se učit v autobuse, v metru a tak dále. Stáhněte si nějakou aplikaci. Já jsem hodně dělala ty testy. No a potom už teda jsem dojezdila všechny jízdy a měla jsem termín vlastně testů. A testy mi dopadly skvěle, neměla jsem ani jednu chybu, úplně mě to nakoplo, měla jsem strašnou radost a už jsem si říkala, jo, už bude konec. No, to jsem nevěděla, že ještě budu čekat 4 měsíce na to, než ten konec vůbec bude. Ten den, co jsem udělala ty testy, jsem měla hroznou radost a volá mi můj autoškolák. Markéto, měla jste nejlepší testy a proto chceme, abyste vlastně ty jízdy jela jako úplně první na Bohdalci. Dojďte tam v 7 ráno, jedeme. Říkám, aha, a my jsme ale nikdy na Bohdalci nejezdili. On, no, nejezdili, no. Tak jo. Takže já jsem měla dělat závěrečky někde, kde jsem to vůbec neznala, nebyla jsem tam. Normálně já jsem tam ani nikdy v životě nejela tou cestou, jako ani autobusem, ani nikdy. Já jsem vůbec nevěděla, kde jsem, potom jsem zjistila, že jsem někde v Michli. Jsem vůbec nevěděla. No a samozřejmě to dopadlo tak, že jsem zkoušku neudělala a kvůli tomu, že jsem údajně někde nedala přednost, nechci říkat, že jsem jí dala, asi jsem jí nedala, ale fakt nevím kde, to je jako docela blbý, oni vám tady v Praze neřeknou, kde ta chyba byla, nebo snaží se vám to popsat, kde ta chyba byla, jenže vám to neřeknou v tu chvíli, co tu chybu jste udělali. Ale řeknou vám to až potom, to, co to celý dojedete a chápete, v jakém jste stresu, že jako zapomenete, kde to vlastně bylo, nebo tak. No, já jsem byla hrozně smutná, byla jsem úplně zklamaná ze sebe. Fakt to pro mě bylo strašně těžké, protože v mém životě většinou mi všechno fakt jako vychází. A tahle ta autoškola byl hrozný test pro mě, jako pro člověka, protože já jsem fakt nikdy v životě neměla nějaký jako velký problém. Řekli mi, že další termín budu mít za 3 až 4 týdny. Což je jako blbý, protože to zase měsíc neřídíte. Takže si musíte dokoupit jakoby tady ty navíc jízdy. Jedna hodina těch 45 minut v té mý autoškole stála 250 korun. A takže jsem si koupila 2 jízdy, řekla jsem si dobrý, v pohodě. Šla jsem na další testy, nebo na další jízdy, zase jsem je neudělala, říkám, dobrý, tak tady už jako něco tak jako hapruje, tady něco nevychází. Dobrý, koupila jsem si další jízdy a jo, za každou opravnou jízdu ještě platíte 800 korun, takže já jsem vlastně za každý ty kondiční jízdy, nebo jak se to jmenuje, nebo ty navíc ty jízdy, plus to, že můžu dělat zkoušku, většinou zaplatila tak 1300 třeba, což je jako hodně jako na to, kolikrát jsem to dělala.
Děkuju moc, že jsem jim nechala tolik peněz, když jsem absolutně nebyla spokojená. No a teď 3 týdny byly a nikdo se mi neozval a říkám, to už je nějaký divný, to jako už by mi mohla jim možná jako napsat, že už další jízda bude. No a nechci jít do detailů, ale docela jsem se tam s nima pohádala, protože zase měli v tom strašný zmatek a oni už předtím byli jízdy a oni mi to nenapsali. Takže já jsem čekala úplně zbytečně a pak ještě na mě schazovali tu vinu, že to jako není jejich chyba, ale že já jsem se někam nenapsala, přitom jsem se tam napsala a všechno. Fakt to bylo jako strašně nepříjemný, jako takový arrogantní, jako vůbec nebyl hezký lidský přístup, jako absolutně bylo to nepříjemný, arrogantní a nebylo to vůbec hezký. Tak šla jsem teda po třetí na ty jízdy. A ty jsem dojela a říkám si, tyjo, teď cítím, já to cítím v kostech, že jsem to udělala dobře. A fakt jsem si říkala, tyjo, nevím o žádný chybě. Oni totiž celou dobu tady v Praze vůbec nemluví, ani slovo vám neřeknou, jestli jedete dobře, špatně. A ten stres, já jsem úplný stresař. A vždycky jsem se tak strašně vynervovala a pak jsem dělala strašně zbytečné chyby. Jako třeba tu přednost, třeba jsem nedala. No a tak jsem dojela a on mi říká, bohužel, tak příště. A já, cože? Prý jsem někde nedala přednost a já nevím kde. Mě zas popisoval kde a já prostě nevím kde to bylo. Ale opět nechci říkat, že je to jejich chyba, ale samozřejmě, že vás to jako naštve. A teď jako fakt mezi každou tou další jízdou byl měsíc. Takže to už byly 3 měsíce, kdy jsem už jako mohla mít řidičák. No a v tu chvíli mi řekl ten učitel, no víte o tom, že na to máte jenom 5 roku, pak to celý propadá a musíte to dělat znova. Já říkám, no tak tady v Praze asi nemám šanci to udělat do 5 roku, takže jsem začala vymýšlet, co budu dělat. Rozhodla jsem se, mnoho z vás to asi ví, že pocházím z Liberce původně a celý život jsem tam žila, nebo ne úplně v Liberci, ale kousek od Liberce. No a já jsem si řekla, že to normálně jde. Fakt to doporučuji všem, kteří budete mít takovýhle problémy, jako jsem měla já, protože mě to pomohlo. Normálně půjdete k sobě do autoškoly, tam, kde jste ty testy dělali, nebo ty jízdy, vezmete si od nich veškerý papíry, ty papíry donesete na novou autoškolu a můžete udělat autoškolu u nich. Takže já jsem se rozhodla, že si tu autoškolu z Prahy přendám vlastně do malého takového městečka u nás v Libereckém kraji a že to udělám tam. Takže jsem si koupila za 1900 6 nebo 5 jíst a závěrečky. Říkala jsem si, ty jo, dobrý, jako nějak jsem se to jako naučila a byla jsem jako fakt den předtím, jako včera, to bylo včera, úplně jako v koncích, já jsem říkala, to nemůžu zvládnout, já už se na to vykašlu, já už to nikdy nechci vidět, já už to nikdy nechci dělat a tak. A dneska ráno jsem tam šla a tak jako měla jsem taky dobrý pocit, ale nebyla jsem si jistá. No a abych to zkrátila, tak se mi to povedlo a ten řidičák jsem získala. Jo a ještě chci dodat, mě třeba jako strašně moc věcí ten můj učitel nenaučil. Já jsem tam totiž nasedla k tomu jinému učiteli a najednou mi začal vyjmenovávat věci, které dělám špatně, které mi ten můj učitel nikdy neřekl. A to je jako blbý, protože když vás to někdo blbě naučí, tak vy už to jako, a nikdo vám to neřekne, že to děláte blbě, tak jako jak se to máte jako zjistit vůbec, že to děláte blbě. Pokud jste už v nějakém městě, kde vám to po několikátý nevyšlo, zkuste přemýšlet fakt o změně té autoškoly, protože třeba to není jako úplně ve vás, že děláte něco tak strašně špatně a že tak špatně umíte řídit. Třeba je to o tom, že ten učitel vám nepředal to, co by vám předat měl, anebo jednoduše nejste tak dobrý řidič, abyste třeba mohli řídit v Praze hned. A vlastně, proč vlastně tady to video celý točím? Já když jsem to poprvé, podruhé, potřetí neudělala, tak už jsem byla tak zoufalá a moje myšlenky byly tak strašně negativní a celý to bylo úplně hrozný a neměla jsem v mém okolí úplně někoho, komu bych to mohla, kdo by mě pochopil, kdo by to taky zažil, kdo bych chápal, nebo jasně, že lidi chápali, jak se jako cítím, ale
Nebylo to příjemný, protože každý to měl hotový a udělal to třeba na poprvý, na podruhý. Takže jsem vám chtěla dodat odvahu, energii, sílu, cokoliv, že opravdu nejste jediný, komu se to stane. Opravdu nejste jediný, který furt to neudělají a neúspěšně. A vždycky, když jsem musela podepsat ten papír, že jsem to neudělala, tak jsem se tam div nerozbrečela. Jako fakt není to příjemný, není to vůbec hezký. A chtěla jsem vám předat tady tu zkušenost, abyste, až třeba se, nedej bože, kdyby se někdo z vás dostal do stejné situace, jako jsem byla já, tak abyste věděli, že se to dá zvládnout a že na konci to vyjde a že to bude dobrý. Protože já kdybych takovýhle video objevila, tak by mi třeba dalo nějakou energii, že to jako není třeba tím, že já jsem tak špatná, ale že se to prostě v životě někdy stává. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště u nějakého veselějšího videa. Vlastně tady to jako je veselý, protože to dopadlo dobře. Já jsem dneska ráno dodělala autoškolu, já furt tomu nemůžu věřit a začnu tomu věřit, až když v pondělí si půjdu na ten úřad pro ty papíry, protože teď ještě nevěřím ničemu. Děkuju moc za zhlédnutí, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!